Tohle je LearnCheck Online. Díky, že posloucháte. Dnešní epizoda je na téma každodenní život. Nezapomeňte, že se můžete přidat na Telegramu do skupiny Čeština pro cizince aneb iLearnCheck. Budu moc ráda, když mě podpoříte na www.patreon.com/iLearnCheck anebo se stanete členy mého kanálu na YouTube LearnCheck Online. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu podcastu LearnCheck Online a posloucháte Janu, která je opět na procházce. Doufám, že se vám líbí, jak tady zpívají ptáci. Já za chvilku budu muset vyjít do ulic, ale ještě chvíli si ten jejich zpěv budu užívat. Tak dneska bych vám chtěla povědět něco o svém každodenním životě. Nevím, jak vy, ale můj život neprobíhá podle nějaké neměnné šablony. To znamená, že každý můj den může být trochu jiný. Jsem podnikatelka, jsem soukromá lektorka a to znamená, že nechodím do zaměstnání, kde bych měla pevnou pracovní dobu, kde bych pracovala například od 8 do 5 hodin. 17 minus 8, to je 9, 1 hodina na oběd, tak to by odpovídalo 8 hodinám, 8 pracovním hodinám. Tak to není můj případ. Já jsem OSVČ, jsem živnostnice, no a to znamená, že pracuju, když můžu a když chci. Ale abych vydělávala peníze, tak to není tolik o tom, kdy chci, ale více o tom, kdy můžu a musím, protože se musím živit. V současné době učím v intenzivních kurzech a ta výuka je pravidelná. Je to každý den přibližně 3 hodiny času, i s pauzami. V současné době je to vlastně 4 hodiny, protože je to jako 5x45 minut plus nějaké ty pauzy, takže vlastně každý den 4 hodiny učím skupinu. Tu samou skupinu každý den. No ale odpoledne po obědě mám trochu volna, abych si mohla odpočinout a později mám ještě další lekce s individuálními soukromými studenty. Protože je situace, jaká je, kvůli koronaviru, kvůli pandemii, učím všechno doma přes internet, ale už předtím jsem přes Skype měla některé studenty, jenom jsem teď přesídlila, přešla jsem s většinou svých studentů na Zoom. Hlavně, když tam učím skupiny, tak mi Zoom dává více možností, jak s nimi pracovat. Takže mi úplně vyhovuje. A doufám, že mým studentům také. No, to znamená, že odpoledne a večer mám ještě lekce se svými individuálními studenty a večeři mám obvykle ještě před svou poslední lekcí, protože obvykle mívám ještě jednu lekci ve večerních hodinách. Když skončím, trávím čas s manželem nebo se musím připravovat na lekce na příští den. Občas opravuju texty svých studentů nebo kontroluju testy, anebo musím připravovat testy na příští den. Testy píšu hlavně se studenty ve skupině. Individuální studenti obvykle testy tolik nevyžadují.
ti chtějí zlepšit své konverzační schopnosti, svoji slovní zásobu a nechtějí vždycky psát testy. Testy překvapivě nejsou tak oblíbené, ale já věřím, že jsou součástí procesu studia a učení se. A snažím se přesvědčit svoje studenty, aby to chápali a aby psali testy bez toho, že by podváděli, že by někde hledali odpovědi, že snažím se je přesvědčit, že to dělají sami pro sebe a jestli podvádějí, tak podvádějí jenom sami sebe a že je to zbytečné, že co se mě týče, já také nechci připravovat a opravovat testy, takže tak. A co vy? Máte rádi testy? Píšete je často? No, ale pojďme dál. V současné době tedy netrávím čas, nevěnuju svůj čas žádným koníčkům a to je škoda. Kdybych mohla, chodila bych pravidelně trénovat bowling a nebo bych chodila s kamarády hrát volejbal. Možná bych také více chodila na procházky nebo jezdila na výlety. Také bych pravděpodobně občas zašla do divadla nebo do kina a možná bych občas brouzdala v knihkupectvích nebo papírnictvích anebo obchodech s oblečením. Možná bych to ale dělala více o víkendu, protože v pracovních dnech nemám tolik volného času. No a samozřejmě bych více jezdila na návštěvu za svou rodinou nebo jinými příbuznými. To znamená za svými rodiči, sestrami nebo za rodinou svého manžela. Za tchánem a tchýní možná občas. Mimochodem, jak probíhá vaše ráno? Vstáváte rádi a vstáváte brzo? Jste sova? A nebo jste ranní ptáče? Říká se, že ranní ptáče dál doskáče. A já tomu věřím. Ale to by to ranní ptáče, totiž já, muselo chodit dříve spát. Aby potom mohlo čile vyskočit z postele. Protože samozřejmě čím později jdu spát, tím těžší je potom ráno vstát. No ale když vstanu, tak se nasnídám, udělám si čaj, uvařím si kávu, nebo připravím si kávu a také nakrmím psa. A obvykle s ním ráno nechodím na procházku, chodím s ním na procházku až po obědě. A je to taková delší procházka. No, to by asi bylo všechno. Tak takový je můj denní režim. Když je víkend, mohu déle spát, později vstávat a mohu doma lenošit. Také si ráda čtu, občas se podívám na nějaký seriál nebo film, nebo si poslechnu nějakou písničku, ale například nechodím na koncerty nebo na festivaly, protože nemám ráda davy lidí. A jaký je váš denní režim? Co vy děláte každý den? Máte každý den jako přes kopírák, to znamená úplně stejný jako ten předchozí? A nebo je každý den úplně jiný? Dejte mi vědět a já se příště zaměřím na momentík, já jsem si tady napsala tahák nápovědu, co mám v plánu. Takže příště bych vám
řekla něco více o práci, i když jsem už dneska něco zmínila, a možná také o vzdělání, to znamená o studiu. Tak se těšte a zatím nashledanou.